Takže vítejte u nového kurva videa. Jedu o 7 minut pozdějc, ale snad to ničemu nevadí. Já to rozjedu a budu tam za pár minut. Tak všechny předjet, ať jsem v čele, vole, a jedu jako svině. Nevím, proč mám tolik energie, dal jsem si jenom 110 mg kofeinu. Každopádně, ty vole, dneska jsem hyperaktivita sama. Dobrý večer, nebo ráno, ty vole, nebo odpoledne. Podle toho, kdy se na to čumíš, když trošičku jsem ráznější a mluvím trošičku hlasitějc a mluvím trošičku s intonací, tak to ty lidi, ty vole, víc zajímá. Nevím, jak je to možné, ty vole, není to takové nudné, jako nějaký šulek. By the way, někdo mi psal do komentářů, že a ty jsi jako, ty vole, nějaký šulek 2.0 nebo nějaké také pičoviny. Ani hovno, ty vole. Viděl jsem z jeho videí asi tak suma sumarum 5 minut. Ze všech jeho videí, co má na kanále, jsem viděl maximálně 5 minut. A pak jsem usnul. Doslova. Takže nehraju si na šulka, nebaví mě jeho videa, nedívám se na jeho videa, vůbec mě nezajímá. Takže absolutně se distancuju tady od těchhle porovnávání se s nějakým šulkem, jo? Já jsem já a komu se to nelíbí, ty vole, tak mě nesleduj. Já ti, ty vole, nedržím kveru u držky, abys mě sledoval, ty vole. Já tě k tomu nenutím. Takže pokud se ti moje videa nelíbí, nemusíš je sledovat. Já se bez tvého zhlédnutí na videích určitě obejdu. A jestli jsi nějaký pojebaný hejtr, je mi to též užití. Hejterské komentáře tak nějak jako promazávám a tak nějak dávám v podstatě stišení na můj kanál hejterským komentářům a kanálům, které komentují moje videa, nějakou negativní energii, a tím nemyslím jakože konstruktivní kritika, ty komentáře, které mají konstruktivní kritiku, tam nechávám. Každopádně, pokud je tam nějaká sračka, ty vole, třeba, já nevím, prostě když mi někdo nadává, nebo nějaké takové hovna, nebo když někdo nadává, jaký mám ksich, nebo jak vypadám na vzhled, nebo tak. Prostě to, co člověk nemůže nějak extra ovlivnit, tak prostě mažu. Mažu to, nezajímá mě to, je mi to uprdele. A hejtři, kteří sedí za klávesničkou a píšou tady ty komentáře a sledují ty videa, nebo v tom horším případě nesledují tyhle videa a pustí si maximálně tu ukázku vepředu, co mám třeba 10-15 vteřin, a z toho udělají závěr o celém videu, že tam prostě v celém videu dělám jenom to, co dělám v té ukázce vepředu v tom videu. Takové troly, idioty, kretény mám nejradši, protože nejlépe se blokují. Tak předjedeme, protože všichni jedou jako hovna zase. Všude jsou auta, dušičky byly, ty vole. Takže všechny předjedeme. Ať jsme v čele, jak říkám, vždycky. Ne vždycky, ale dnes. Tak. Nevím, proč jsem dal 4, teď jsem dal zase zpátky 5. Každopádně dobré, v pohodě. Jsem naspeedovaný, dneska půjde se mnou kámoš, možná nohy, takže mi bude dneska dopomáhat u asi každého cviku, co uvidíte. Dneska si dám zase bladen gas, protože jedu do posilovny asi po 2 týdnech. Tak jsem si řekl, že dám bladen gas, protože nedělal jsem ho nějaké 2 týdny asi, plus minus. Takže dáme nohy a 2-3 cviky záda. Teoreticky 4 cviky záda, ale to se uvidí podle toho, kolik mi bude dneska zbývat času. Takže, ale asi ty 3 cviky na záda budou
lepší. A ještě jsem měl jednoho hejtra, nebo pořád mám jednoho hejtra, který miluje komentovat moje příspěvky v jedné nejmenované skupině. A píše tam píčoviny ve smyslu, ty vole, vesnický vidlák, takové kokotiny. Ty vole, kdyby měl tolik peněz, co mám já, a kdyby nebyl jenom v nějakém zavšiveném bytě, tak ty vole, v nějakém 1+1 ty vole, a navíc nemá. Takoví lidi jsou nejhorší. Takže jestli to teďka sleduješ, čuráku, bolí mi prdel, vůbec mě nezajímáš. A teď bude vole komentovat, o, ty jsi mě změnil ve videu, já tě strašně zajímám tím pádem. Ne, nezajímáš mě vůbec. Jenom jsem k tomu chtěl prostě vyjádřit, že si totální píča, vole, vypadáš jak totální mrtka, vole, vyschla a umíš totální piču, takže nevím, no. Komentuje víceméně každý můj příspěvek s tréninkem Blood and Guts, že to jedu na piču, že tam je potřeba nějaká dopomoc, ty vole. A přitom asi neviděl žádné z těch videí, které jsem přidával. Tím pádem mi může vyfajčit, lebo v každém v tom videu je nějaká dopomoc s Blood and Guts, nebo snažím se o to, a když není nikdo, kdo by mi dopomohl, tak prostě bohužel není tam dopomoc a je třeba zhazovaná série nebo jiná intenzifikační technika. A on mi fot říká, ty vole, že nevím ani, co je to HIIT, neboli High Intensity Training, neboli Blood and Guts, heavy duty, prostě dá se to říct hodně způsoby tady ten styl trénování. Každopádně, tenhle styl trénování je o tom, aby ta intenzita tréninku byla co nejvyšší, ale jenom v té jedné poslední sérii. A ty já vám vždycky ukážu ve videu, abyste se nemuseli dívat na moje rozcvičovací série, nějaké nudné plácání se na 60%, protože o tom ty rozcvičovací série u heavy duty jsou. A potom, ta poslední série je důležitá v tom, že vy musíte jít buď přes selhání, a to tím způsobem, že vám někdo bude buď dopomáhat, a nebo použijete nějakou jinou intenzifikační techniku. Například zhazovanou sérii, což znamená, že vy si dáte třeba 100 a odložíte si třeba 30 kg a jedete 70. Odložíte 20 kg a jedete 50. A tak dále. A nebo můžete jít cluster sety, které jsou v tom smyslu, že vy si dáte vlastně například 5-6 opakování ze 100 kg a dáte si 10-20 vteřin přestávku a dáte další 3-5 opakování, co vám prostě budou síly stačit, a doťuknete to s tou stejnou váhou, co tam vlastně máte. Takže o tom celém je heavy duty, takže mě nebude žádná vyschlá mrtka, ty vole, nadávat v komentářích, že no, nebudu se k tomu vyjadřovat, už jsem na místě. Takže hoďte mi tam palec nahoru, hoďte mi tam subscribe nebo odběr a vidíme se u první série, no teoreticky rozcvičovací, u dřepu vám možná ukážu rozcvičovací sérii nějakou. Takže uvidíme se v gymu a jdeme na to. Dám nějaký 8-10, pak můžu si vypínat, aby to furt nějak došlo v konstantní rychlosti. Takže
ty jdeš potom. Jo? Ještě bude maximum. Pojď, pojď. Nezdaroší, 120, tyjo. Jejda, trošku zima dneska, ale v pohodě. 1,5 stupně. Tak. Servis nyní, tyjo, to už byl servis. Každopádně, dnes jsme teda cvičili nohy. A co vám k tomu tréninku tak řeknu? No, asi to, že trénink se vydařil celku slušně. Dřepy byly fajné, to jsme šli až do 260 kilo.
nad moje očekávání, 2 týdny jsem pořádně nešel dřepy, takže jako myslím si, že to bylo celkem silový cvik, nebo silově provedený cvik, takže 260 jsem nešel asi tak půl roku, takže překvapení a nadšení zároveň. Na to, že mě ty dřepy zas tak extrémně nebaví poslední 2 týdny, tak 260 vystřelilo celkem dobře. Takže dobré, no, jako uvidíme, jak to půjde dál. Já se teďka hlavně soustředím na bench, který mám tak jako tak strašně slabý. A na bench jsem šel vlastně poslední trénink. Kolik jsem tam měl? 130 kg jsem šel 6x na bench a potom jsem si dal 135 a to jsem dal myslím 5x. 5x nebo 4x. 4x a 5. už jsem myslím nedal. Tak jo, přesně tak, jak teď říkám. Takže 135 na bench jsem dal 4x, 5. už mi vyplo a hodil jsem to na safeties na rack, takže příště doufám na tréninku dám 135x, protože se snažím každý trénink pushovat ty moje prsa o něco dál, protože se teďka nějak extra nezaměřuju na tahy a dřepy, zaměřuju se teďka hlavně na ten bench, protože jednou kdysi dávno jsem dal 160 na bench. Nebylo to zas tak těžké, každopádně bylo to už asi 5 roků zpátky. Dneska je 2024, takže 5 roků zpátky jsem dal 160 na bench a vážil jsem nějakých 91 nebo 92 kg. Teď 92 kg. Teď vážím nějakých 103, každopádně teďka vám tady zase dám nějaké fotky z posilky, jak to teďka vypadá. Každopádně vypadá, že se ten tuk na těle drží na nižších hodnotách, než když jsem měl vlastně před mou nemocí, ta vlastně byla 2 měsíce zpátky, ta moje nemoc, jak jsem vlastně nejedl 3 týdny, jak jsem měl žaludeční problémy a pak mi ještě rostla 8 zub, takže 3 týdny jenom na suché stravě, jenom rohlíky, takže to jsem spadl vlastně ze 105 na 97,8. Teďka mám zpátky 103, 103,5, záleží, jak se vyspím a jestli natáhnu vodu, nenatáhnu vodu. Každopádně forma se mi celkem líbí, není to zas tak tučné, takže je to v pohodě. Je to v pohodě, ale jak říkám, hlavně se zaměřuju na ty prsa, protože mám goal dát těch 160 znovu a chtěl bych to zkusit dát do konce roku. Jestli to dám, nevím, ale pokud to bude pokračovat to zlepšení tak, jak doteď, tak mám docela šanci těch 160 do konce roku zvládnout. Ale jako říkám, jestli to dám, vůbec nevím, protože ono se to v určitém bodě stopne, ten progres, a nepůjde to už tak nahoru rychle, jak to jde teďka, protože jak jsem začínal ten trénink Blood and Guts, pokud jste neviděli, dajte si předešlé videa, máte tam toho plno, takže trénink Blood and Guts od Doriana Yatese jsem vlastně dával 4,5 týdne. Máte tam myslím 4 nebo 5 videí od Blood and Guts tréninku, takže pokud jste neviděli, určitě se podívejte, jak by měl vypadat takový trénink heavy duty, heat training, high intensity training, takže nebojte se toho, nebojte se makat jako svině, protože pokud chcete mít výsledky lepší než většina lidí v posilovně, tak podle mě je heavy duty velmi dobrý styl tréninku, který by vás mohl posunout, protože pokud stagnujete a pokud vlastně vám nejdou nabrat další přírůstky svalů, tak možná, fakt možná, nevím z vaší vlastně historii tréninku, každopádně je dost možné, že jste přetrénovaní
a tím pádem to tělo nestíhá regenerovat ten trénink, který mu dáváte vlastně pořád a pořád dokola. Takže chtělo by to zmírnit, za prvé dát si týden, dva deload, prostě vypnout, neřešit trénink tak moc a prostě si jenom zacvičit klidně do selhání, ale jednu sérii na cvik a jdete dál. Žádná dopomoc, žádné přes selhání, prostě jenom do selhání, jedna série na cvik a jdete na další cvik. To by vám mohlo teoreticky pomoct v tom deloadu. A nebo si dejte jedno, dvě opakování vlastně od selhání RPE 8-9 a to tělo vám bude šlapat ještě lépe po těch dvou týdnech deloadu. Jako říká se, že by se měl dát týden deloadu, každopádně naturálně, já jsem pořád naturál, i po 11 letech cvičení jsem stále naturál, takže občas i ty dva týdny, když si o to tělo řekne, tak prostě dva týdny vypnout, něco si odzvedat a neřešit. A vy prostě víte, když půjdete v ty dva týdny o dva kroky zpátky, tak pak zase půjdete o 4 kroky dopředu, protože to tělo se zregeneruje, budete odpočatí, budete připraveni na další mordy a budete připraveni na to se pořádně zrušit jako svině. Tenhle trénink, co jste dneska viděli, byl opět Blood and Guts od Doriana Yatese. Strašně se mi ten trénink zalíbil. Je to velice jednoduchý systém, 1-3 rozcvičovací série, možná 4 rozcvičovací série a potom jedna extrémní intenzita přes selhání. Pokud jste zdraví, pokud nemáte problém, nevím, s koleny nebo s kyčlemi, se zády, tak je to podle mě perfektní trénink pro vás, protože vy vykonáte za ten trénink 4-5 pracovních sérií na 4-5 cviků, protože víc jich nepotřebujete na jeden trénink. Je to minimalistický styl tréninku, každopádně tenhle styl tréninku můžete dokončit klidně i do 1 hodiny nebo 1-čtvrt hodiny a jdete domů. Vyčerpáno, rozbito, hotovo, jdete domů, nasytíte svaly, bílkoviny, sacharidy, tuky, mikronutrienty samozřejmě, hořčík, tyjo, vápník, i když vápník v podstatě nepotřebujete suplementovat, to je zbytečné. Každopádně vápník získáte třeba z banánů nebo z čehokoliv jiného, nějaké ovoce. Každopádně mikronutrienty jako hořčík, zinek a co bych vám ještě tak doporučil, vitamin D3, případně nějaký mulťák, například mulťák od Reflexu, NextGen Pro, já používám NextGen Pro, ten klasický NextGen je super, ale ten NextGen Pro má dokonce i probiotické složky, takže to se mi celkem líbí, já mám docela hodně vlastně mléčných výrobků ve stravě, protože miluju sýry, takže tím pádem se nebojím dávat hodně sýru a ta probiotická kultura mi vlastně pomáhá s tou střevní mikroflorou, aby mi to prostě fungovalo o něco lépe než bez toho. Každopádně dnešní trénink byl super, nějak jsem ho ani nezhrnul, každopádně bylo tam prostě předkopávání, klasika Dorian Yates, předkopávání, bylo tam vlastně leg press a následně zakopávání a potom jsem si dal vlastně rumunské mrtvé tahy na multipresu, které byly docela super, tam jsem to cítil docela hodně, ještě k tomu po těch zakopáváních. Přiznám se, že na zakopávání jsem si dal dvě pracovní série, jedna s tou dopomocí a pak jsem si dal ještě jednu s menší váhou, jenom prostě abych to doťuknul, protože už jsem to zmiňoval, myslím, 2 videa zpátky nebo 3, že prostě moje hamstringy jsou docela takové, jako jsou v pohodě, ale potřebují trošičku péče. Každopádně dal jsem si jenom jeden cvik na záda, protože už jsem nestíhal, zakecal jsem se s kámošem, šli jsme asi po 3 letech na trénink spolu, takže trošku jsme se zakecali. Každopádně trénink byl overall super.
nemůžu si stěžovat. 260 na dřep, překvapku jako svině, takže na to, že jsem dva týdny v podstatě nešel pořádně silové dřepy, tak 260 spokojenost jak svině. Takže já se jdu najíst, ty se pěkně nezhořte v pekle, jak já vždycky říkám, protože tam zhořím, ty vole, já jsem největší satan, vole. A jdu žrat, takže naschledanou, pěkný večer, ráno, nebo kdykoliv, kdy se na tohle video díváš. Takže zdar.